Tam u dalšího videa. A dneska to bude první video z Fifi Mobile 19. Poděkovat bych chtěl Lucky Neonovi, který taky točí Fifi Mobile a upozorní mě, že tato Fifa vyjde. Takže určitě se podívejte na kanál Lucky Neon. Má skoro 500 odběratelů, takže ho pojďte určitě vyhypovat, ať těch 500 dá co nejdříve. No a my se na to vrhneme. Já sám jsem ještě vůbec netuším, o co jde. Koukal jsem na to jeho video a jsem zvědavý, co mě bude čekat. Takže tady to odklikáme. Je to jenom beta, jo. Mám 20 tisíc a asi na úvod nás čeká trénink, jak jsem viděl právě u mýho, dá se říct, konkurenta, ale já to tak neberu, já prostě beru, že to je ten frajer, co točí taky Fifu Mobile, naprosto to beru. No a jsem zvědavý, co teď uvidím za zápas. To bude asi nějaký spíš trénink. Aha, tak tady to vypadá dost zajímavě teda. Tak to je hodně zajímavý tohle. To je hodně zajímavý. Jo, dobrý. To se mi hodně líbí, tak tohle se mi hodně líbí. Ah, sakra. To, sakra. Na tohle mi to nějak nejde. Ježišmarja, to se líbí. Já proč furt cílím. Píšu na druhou stranu. Jo, je tam, konečně jsem ho trefil, já se omlouvám, trošku mi to trvalo. Teď ještě trefí ten gol. Přímo brankář. To už neplatí, co na to ten gol. Proč to střílí tam? To ovládání je teda nic moc, jako říkal jsem to trošku makanější. A zase, já střelím úplně na druhou stranu. Já to moc nechápu. Takhle, já Jung, dal to a oslavička, no jasně, tyhle, jasně. No a my se podíváme, co pak nás čeká dále. A teda ta grafika se mi hodně líbí, to se mi hodně líbí. Betapack, co pak nám padlo, 71 mouše. A ty kartičky jsou hezký, tak tohle se mi hodně líbí teda. Další zápasy, kde má? Je to asi opakovatelná challenge, to vypadá, takže to bude moc hrát víckrát dokola. My jdeme na druhou challenge. Aha, takže tady jednoduché nahrávky. Tak to bude docela jednoduchý, to vypadá. Jasně. Tak tohle bylo hodně easy. Aha, to ještě není konec, takhle. A teď jenom gol. Tak to je hodně dobrý, to se mi líbí. Jednoduchý, zase si dám nějakou oslavičku. Saltíčko, jasně, ty vole, nazdár. Takže tady to je hodně jednoduchý zatím. Ale líbí se mi to, líbí se mi to. Kdo pak nám padne tentokrát? Fajk z Gelen, z Ruty Vargen, tým, který letos, myslím, že nehraje z evropský poháry, teď se nejsem jistý, jestli se nemýlím. Každopádně teď dáme na další challenge, já budu rád, že necháte odběr a sdílet toto video. Každopádně ještě jednou bych chtěl poděkovat Lucky Neonovi, který mi doporučil tu Fifu Mobile, já jsem o tom sám nevěděl, že něco takového je. Už. Takže se podíváme, co pak nás bude čekat teď. Nějaký sprintík to vypadá. Ano, tak to moc nechápu, o co jde. Jo, takhle, sprint, aha. Tak to je hodně jednoduchý tohle. Takhle, a takový střelit. No jasně, tak to bylo hodně jednoduchý, opět si dám nějakou oslavičku, saltíčko. Jasně, saltíčko. S Wrightem. Třetí challenge je tady za námi. Každopádně se to fakt líbí. Kdo pak nám padne z třetího peku? 72 Kadžát z Severního Irska, ten byl na mistrovství Evropy. Čeká náš čtvrtý zápas, čtvrtá challenge. Jsem zvědavý, co pak nám tam padne. Je tam 7 bronz hráčů a jeden zlatý hráč nám padnou. Pokud jsem se nemýlil teďko, výborně, tak tohle to byl dobrý základ, no já vím, že je to úplně jednoduchý, ale... Ježišmarja, promiňte, tohle je tak hrozně primitivní. Ale já chápu, že prostě je to začátek, tak to prostě musí být primitivní, ale OK. Koukneme, co pak nám padne. Co to pak, jo, Unlock my team.
Mně se najednou to nahrávání samo od sebe nějak vyplo. Tady vidíte, že toto je můj tým 65 rating, což je docela špatný, ale tak na úvod to není zas tak zlý. No a my se půjdeme mrknout na první zápasík teď konc. Dostaneme tam, když vyhráme 80 plus elite hráče. Takže bych to třeba vystříhal, dal bych tam jenom ten začátek. A pak, kdyby to už bylo jasné, tak už tam nedám. Uvidíme, jak to bude probíhat. No, tak to bude jednoduchý tohle. Flores, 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 pokračuje. Flores, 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 bum! 1-0. Tak to přeskočíme zase všechno. Dávám sem asi vždycky jenom ty zajímavé situace. Protože tohle vypadá dost jednoduše teda. No. Taková prdel to asi nebude, to vypadá, soupeř může do akce. Ne, my získáváme míč výborně a můžeme dopředu. Flores, opět Flores, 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 dáme průnikovou přidávku. Jenk, jenk, pojď dáme, nedáme nahrávku, nedáme. Střela, ježišmarja. Já chtěl dávat nahrávku, ale bohužel se to nepovedlo. Tak dáme centr. Centr neúspěšný, soupeř odkopává. A tady je soupeř, no. Výborně, Adem. Pereira. Pedro Pereira, Pedro Pereira, Pedro Pereira neprošel. To je divný gameplay, jakože upřímně. Výborně, obrný zákrok, my můžeme do akce. Pod nějakou hezkou akcičku. Přidávka do běhu, pojď. Dobrý pas. Nádherný gól. Jenk, jenk, jo. Dává nádherný gól, tak tohle bylo hodně pěkný, to se podívám na opakovaný závěr. Vidíte, že z první jsem lobnul na zadní a hlavička náramná. Každopádně, já to asi po tomhle gólu už tak vypnu, protože přece jen, proč to zbytečně nahrává, když to bude debakl, že jo? Dobrá přírávka, pojď ještě pod sebe, výborně. 3-0, nádherný gól, takže já to potom na tom gólu vypnu. A uvítám vás opět potom. Takže vyhrál jsem nakonec asi 5-0 nebo nějak tak. Ještě pokračujeme nějakým novým modem Head to Head Alpha, takže jsem zvědavý, co to bude. Použiju na to jednu svoji energii, takže jsem zvědavý, co pak to bude nakonec za challenge. Doufám, že to bude něco jako zajímavý, že to nebude nějaká úplná blbost a vypadá to, že to je něco jako verze tak meč, já nevím. Aha, asi jo. Asi jo, tak já vám to teda zase pak zastříhám, když to bude něco zajímavého. Tak co, jde se hrát nebo ne? Jde se hrát. Tak jdeme rozehrávat tedy. Jenom podotýkám, že to je první zápas, takže nic neslibuju. Pojď dopředu, jdeme, máme výhodu, jdeme dopředu. Ježíš, nepřesná nahrávka, pojď, máme míč. Jdeme dopředu. Je. Yeah. Dáme jeden klasický versus attack match. Kdo pak bude proti nám? My jsme 68 rating proti nám. 70 rating. Takže myslím, že máme šanci uspět. Uvidíme. První versus attack match. To je to FIFA Mobile. Tak jdeme na to. Jdeme na to, jdeme na to. První šance pro náš celek. Nějaký frajer Japončík centruje na zadní tyč té šance. Je to 1-0.
Pojď, dobrý pás. Je, co, offside? Asi offside, zdá se. Každopádně my procházíme šance. 2-0 pro nás. Soupeř zatím nedal gol, což mě docela překvapuje. Great chance, Willian dává do středu narážečka. Šance, Břevno. No, Břevno, 2-1 je to. Pojďte, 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 bum. Ježíš, 2-2. Jdeme, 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 jdeme. Pojď mu to, tak mu to hoď, bum. Tref to. Ježíš Maria, jak to mohl minout? Tohle to už musí být gol, tohle to už musí být gol, bum. 3-2 vedem. A ta hra se mi fakt líbí, pojď nahraj to. Přesný pas, tak. Ježíš, ještě to dodáš, ne. Bude z toho jen roh. Pojďme. Center. 3-3. Ježíš Maria, zase trošku přepálil. Sakra. Bum. Longshot. Jo, oh, 4-3 vedem. Nádhera. A pojď do středu hřiště, tak. A pojď tref to. Bum. Ježíš Maria. Ne. 4-3 vedem, pojďme. 2 vteřiny do konce. Pojď, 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 Juliane. Juliane, bum. Nád. Pojď, že jsme to udrželi. 4-4, ne. No tak to je škoda. Je z toho remíza 4-4. Tak to mě mrzí. 64 CBčko. Tak si dáme ještě jeden. Dáme si ještě jeden rychlej. Dáme si ještě jeden. Pojďme, jako to vyhráme. Takže další verzu, tak meče tady. Kdo pak bude proti nám tentokrát? 70 over team na 3 obránce. Nebo na 5, já jsem teďka nevšiml, jestli to byly, to je jedno. Každopádně máme 68 tým. Pojďme, teďka už vyhrajem. Zase je proti nám o 2 lepší tým. Uvidíme. Takže, zase jako vždycky začátku vrátíme mít soupeři. A rychle půjdeme útočit. Pojď, Pantela, Pantela, bum, pojď mu to, dímu to, dímu to. Pojď gol, bum. 1-0 pro nás. To byla rychlost. Jenže zase ten začátek je vždycky takový, že rychle vedete, pak z toho nic není, co? To znám moc dobře, centr na druhou stranu, zpracování, bum. 2-0, 2-1. Pardon, 2-1. I to je super, pojď, zkus to, jsem dělal omylem, já jsem se uklikl, ale i tak z toho je dobrá střela, dorážka z toho nebude. Stav je 2-1 pro nás, pojď, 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 prohrvi to, bum, pas, bum, 3-1 pro nás. Tak ta grafika se mi moc líbí. Pereira, pojď, ne, to je Genteira. Genteira, šup, jo, 4-1 vedem. Tohle bychom si snad měli pohlídat, pojď, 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 náběh, náběh, chytrý pas, chytrý. What the goal, 5-2. Vedem o 3 góly, pojďme si to užít, pojďme si to užívat tu hru. Kalon Khan, Kalon Khan, bum, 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 6-2. Další šance pro náš tým, přidávka do běhu. Střela, Ježíš Maria, tak byla špatná. Vedeme 6-2, vedeme 7-2. Nádhera, nádhera, 9 vteřin, dokonce tohle si užijeme, už ten konec. Zkusíme to ještě takhle dodělat, výborně. Dorážka je tam. Hazdár, 8-3. Konec, konec, vítězíme, ještě zkusíme jen také na random. Tu, ne, už nechci ten roh, dobrý, už mu nedávejte. Takže končíme za stavem 8-3 a padá nám 80 plus rated player. Neříkej mi, že se to ještě nějak to, dobrý. Tak schválně, co nám padne. Tohle video bude trochu delší. Tolíso, jo, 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 jo. Tak to je nádhera. My se dáme do týmu. A já tady ještě za kameru pak odehraju nějaký zápasy, to už vám sem dávat nebudu. Každopádně vám děkuji, že jste toto video dokoukali sem. V kartě máte všechny důležité odkazy, všechny důležité stará videa a pokud chcete, tak mě podpořte sdílením a já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.